Tady, nejsem tady koukám jedinej a počkáme, co bude další za téma. Jsem se teďka napojil, s kým jsem se teda neudělal, protože jsem ani nepil. Jo, hra, už tu hru jsem hrál, jako jmenuji se pro model, už jsem taky něco hrál. Uvidíme, jak nás dneska se nám bude dařit. Pokud budem třeba aspoň druhý, budu kurát. Někdy první samozřejmě. OK, jak ho teda začne. Kdybyste chtěli si připomínat členství nebo se na Instagramu, budu moc rád. A my jdeme na to. Trance of Soul. Jo, Trance of Soul. Máme na to první 4 minuty na první nejlepší skin, nebo outfit. OK. Takže jdeme na to. Máme první nějaký skin, že máme nějaký něco v ulici. Ne jako seriál ulice a pořád takový skin. Ničeho nic. No dobře, uděláme teda seriál. Uděláme seriál, jo, to je bez sranda. V ulici, udělám toho. Jak se jmenuje? Pracová svobodu. Já tady mám koobrázek otevřený, vy je teďka tady vidíte. A uděláme trochu podobný. Jo, tak třeba toto, vypadá tak jako podobně. A jako sice mám takový černý sako. Takže jako nechci ho hejtit, jako mě to nevadí, jako na ulici jako nekoukám, nikdy si ho zapnu. Jen tak rád když ho vidím. A jo, má takový černý, černošedivý vlasy. Face udám jako random face. Dáme nějaký třeba tento. Dáme si musíte změnit ten postavu trošku. Kde se tady mění? Vlasy, hele, směli u vlasů. Já bych dal třeba tyto, ty by jako seděli. To zase tak moc, ne? Počkej, jo. A já bych teda ještě teda udělal... Tak. Yeah. OK. A potom bych ještě... jo, on má takový... Ty vlasy, jak se to tady předělává? Nevím. Co tady předělávají ty vlasy? Tady. Tady jsou. OK, on má takový šedivý trošku. Tapičky. Tak. Ne jo. Já počkej, já musím si vzít. Víte co? Já se o to potom o ty vlasy postarám. Já si musím vzít nějaké tepláky. Jen tak random. Tady jsou tepláky. Já se tady ty vlasy udělám. A já se na nějaké ty random tepláky. Třeba tyhle ty. OK. Děláme toho. Václava Svobodu. Jaký teda ty vlasy teda. Třeba, tak tady asi moc ne. Tak nějaký tady ty barevný, to bylo vlastně můžeme mít barvu. Hej, já teda zkusím třeba tyhle ty. Vyšly, ale jako teď zkusím měnit tu barvu. Tady. Teďka to tak udělám tak nějak takhle. Tak ne, dobře. OK, já si teda dám ten face ještě, aby to trochu bylo... Teď se vlastně jako nebudou sedět, ale to nevadí. Máme ten face. Jaký jiný? O, to by šlo. Ale vlastně se mi nelíbí. To mi jako, se mi nelíbí. Já teda musím teda nějaký ty vlasy. Jo, tohle by jako šlo, ale jako nevím, jestli to bude změnit barva. To asi pochybuji, že asi moc ne. OK. Tak tady asi ne. Tak asi tak nám stačí. A jo, já si myslím, že jsme asi ready, že já si už nic jinou nevymyslím. No, takže mám nějakou právě ty vlasy. Přece s těch mám všem nějakou čas. Tyhle by možná i šly, hoši. Lidi. Jo, tak ne. Jako jo, nevypadá to špatně. Sice to není jako svoboda, ale jako... Počkej, nebude to nějak nabarvit ty vlasy? Bych nějak nabarvit? Já pochybuji, že asi moc ne. Nepůjde, nevadí. Ale jako máme to podobný. Podívejte se na to, je to podobný. Je to podobný pro toho vleku. Trošku jo. Ale jako fakt, jako je to podobný trošičku. Ale jako máme 5 vteřin, já myslím, že můžeme čekat. OK, máme... Václava Svobodu. A čas si pršel. Výborně. Jdeme hodnotit. V New Yorku jsme. Tak. Jenom zamávaj. Ale už to je tam jako jinsky. Tam byl bez hlavy vlastně. To jsem koukal na to video. Máme tady nějakou random typku.
No to asi moc není cyklus ulice. Jako, jo, jako... jako, mezi dvojka, víte co? Nejde špatně, pozdě. Nevadí, já bych dal to, ale jdu já. Tady Václav Svoboda, dobrý den. Dobrý den. Já to nebudu psát. Svoboda, I am here. I'm here. Václav. Václav Svoboda. To je proč buslí? No, no, tak to je jedna. To je jako nic moc. A jako, napište jako fakt do komentářů, mě se povede jako ten Václav, jako bez strany. To jako, no, to jako, trošku jako je není špatně, bych dal to dvojku. Vidíte, co se nám nelíbí, jak ty tepláky, jinak to barevníko jako není špatný. Kdyby si jako si ty tepláky, tak jako super, to nějak je. Pas papá. Jo, tak to asi moc na ulici nebude. Tak jedna. Dobře. Pochopil jsem vlastně dobře? Já myslím, že asi jo. OK, tak jsem napadl zvědavě, kolika ty tady budem. Já myslím, že nějaký poslední. Jsem druhý! Václav vyhrál! Václav je nejlepší, ej! Okej, jsme druhý, jap, dobrý. Super, nás jste zklamal, mega cool. Jsem se reakce mít další téma. Já s tím tady taky někde sednu a počkáme, až začne. Aha, sednu. Já se tam sednu v baru. Tak, a uvidíme, co se nám bude dít. No tak, sedět nebudu, protože nejde to tady sedět. Máme tady nějaký emot, jo, to můžeme nějaký IP, ale IP ještě budou. To máme nastavení. Jo, to můžeme dát barvy chatu. A music here, run fast, emoty, psy. Jo, teď nevím, co to bylo téma. Co se nepodívá. To vlastně bylo téma, hoši. Teď nevím. Na co chci počkat? To znamená takové hezky, no super. Co to vlastně za téma? Co to je? Čic. Dívka z města. OK. Ale mluví mě jako ženskou z města, si dáš srandu. No dobře, já tady co nemyslím. Nebo uděláme chlapa? Hele, já nejdřív zkusím takhle, já uvidím. Je třeba zkusil třeba tyhle vasy. No to až moc dlouhý. To až moc ne. Co jsou ty vasy? Tady. Já bych teda zkusil... Uděláme bábu. Jo, uděláme bábu. Uděláme bábu z kameňáka. Jo. Jo, uděláme z kameňáka. Uděláme bez randa. Nějaký typu postavu. O, vlastně máme. Dobrý. Já bych koho bychom se asi mohli udělat. Já se tady podívám na Google. Uděláme tu Lucí Matouškovou z Kameňáka a uvidíme. Jo, takže já musím nějaký nějaký obrazek. Musím nějak nelíbí. Tenhle tam. A jako ty vlasy? Nejsou tak stejný, dobře, jsem čekal. Taky zruším, tak. My budeme muset najít takový podobný vlasy. Jak uděláme tady tu bábu? Magdalenu. Pivoňkovou. Takže mi to třeba jen takovou chlapský vlasy trošičku. A možná jen to seklo. Zkusil bych. Tudle, jo to by šlo. A bába má brýle. Já mám připraveno. A má nějaký červený sako. To je přijde, já se špatně. Do háje. No, jsme tady. To bude bát divně, ale okej. možná bych teda nějaký teda to červený našel. Takový pěkný.
Furt záleží jako co takový babkovský by to chtěla. Až moc nerd. Nerd, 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 nerd. Co by to takovýho šlo? Že by byl takový nerdový. Ach jo. To je babkovský. Trošku. OK. Tak trochu uděláme menší mix. Já už nějaký tepláky by to chtělo. Mám nějaký tady, jaký... Ale to by šlo. Počkej. Shirt. Počkej, pants. Hele, to jo, to je takový babkovský trošku. To je takový babko, umí. Takový babkovský. Je můj. Takový podobný face, trošičku. A brejle. Já bych zkusil... Co toto? Má to divně. Ale dobře. Našel jsem nějaký ty brýle. Ty mají vždycky. A nějaký, je to nějaký random. Zkusím. Jo. Já myslím, že máme hotovo. Máme na světě. Sice to není Magdala, ale je to trochu jako podobný. No, taky vůbec. Ale dobře no. A uvidíme, jaký budem. Zjistíme. Ale možná by ten Facebook možná všechno změnil. Šup, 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 10, 9, 8. Dělej. Víte co, uděláme jako jiný. Uvidíme. Jak na tom budem. Tak bába to nevyhrála asi. Vypadá jako bába trochu jako jinak, ale nevadí. To jsme. Enchanted Forest. Já bych si udělal podle toho téma. No, tak se s tím nezamávejte. Čau. Budeme se začát odběr. A jdem na to. To ne... No. Tak jako... Jo i ne. Vidíte, co se tam nelíbí, tak... Ty kraťasy. Dávám ti dva. Ale na. A co jsem já? Bába s kameňák. On trochu to vypadá jinak, a co to je? Bože můj, co to zase jsem se... Do čeho zase takhle namočil do jaký hry. Ach jo. No to je jedno. Bába aspoň trochu povyšla na povrch, ale nevadí. No to není moc ulice, tady tak nikdy nevidíš. Z města. No dobře, tak jí dám jedna. Já ji nevidím. To zrovna trochu hůlo, ne? No, tak to není kompletní, takže dávám mi teda jednu. Co to je? OK, tak to asi nevím, není moc nic stále dobře. OK. A jdeme rozsovat. Kdo bude? Nežit. A my jsme... My jsme první, jo, hezky! Jaj, tak tohle je mega cool. Jaj, tři ne. No, no. Co to je? What the hell? Tohle mé noční můra. Takže asi možná dal další dva. A uvidíme. Co mi stojíš? Dobrý. Říkám ti, běž pryč. Jinak po tvé vítnu. Oni zároveň pěč, jo. Nějaká počka byly takhle, na stolu. A okej, okay. Tak co máme za téma, hoši? Krence outfit. A to je? Počkejte, krence outfit. Počkej, to mi něco říká. Teď jsem se vedle zamotal lidi. Krence outfit. No to je jedno, já to nějak podle poslepu, teď. Teď to nemůžu překládat si podle sebe, ale teď dělám podle sebe. Je tak, teď jsem zjistil, že to je první prodej, já jsem to dal do překladače. To bylo takový divný, já to překladče, ale dobře. Je to prý nějaký výprodejový oblečení. Tak prostě random hadry. Tak já se zase dělám převtělím. Koho by se teďka mohli udělat? Celebrit.
Já se taky tam to můj skin. Podobný. Nějaký ten fejs zase. Na druhou stranu. Jo, tak takhle přeskočím, tak. A já co bych dal? Já bych dal toto. No, takže já bych zkusil třeba, co tohle? To asi moc ne. Jo, dáme tohle. Ne, tak do pěti dní trošku. Jo, dáme tohle. Teďka celebrity nebudou, teďka udělám si random prostě vyprodej. To jsou takový levný hadry. Levný vlasy. Jsem správně? Jo, se. Víte co, uděláme pankáč, dáme si pankáč. Místo vlasů, máme pankáč. Teďka si sice nevyhraju, ale dobře, tak zkusím nechat random hadry. Nahazím. No, tak tohle asi jako moc ne. To by košlo. Kdyby teda ještě něco mohlo se podívat, to ještě máme za oblečko. A to je zimní, to nechci, no asi nic. A já myslím, že asi máme dobrý. Já si myslím, že asi pankáč je rady. Pan pankáč, hashtag pan pankáč, ano. A tohle asi bohužel všechno za Robuxy, já jsem nechci nějak utracit do toho Robuxy, já to tady jednak zapnu. Někdy letmo, když mě chce. Spíš skoro vůbec. A co tady, co byste nemohli využít? Nějaký braille, jen tak rozdělo. Co máme? Počkej, tady máme nějaký tohle. No. Počkej, co máme tady? Takový trochu divný. Asi moc ne. No počkej. Já po pankáče. A já jsem tady šel brát ten oblečení, teď mi napadlo jedna věc. Na zpátku hader. A jen tak prostě taky podobný, trošku to chtělo. Hele. To by šlo. Ale ty vlaky jsme hradí dej. Aha, to takhle. Pak by dal třeba tyhle. A to bych třeba dal nějaký tvojí triko. Třeba tohle. No to ne, takový divný. Ale jako jo, to by jako nejpadá špatně, já se bych musel měnit headku. To se moc jako nechce, ale jdu tam. Ok, jsme tady, já se to budu podívat. Dělám si tu headku. No. To by jako šlo. Ok. Co toto? Ježiši, toto zase nechci. A já bych to tak asi taky nechal. Já mám asi hotovo. Ok lidi, 3, 2, 1, BOOM! Time out. A jdeme hotovo, jdeme losovat. No. A jsem první. To asi jako není pro devy kompletně jako chtěl mě víc, ale jako jo, jako nejma to je špatně. Trošičku jako zaplexím. Už jako tady skáču jak hopík. Jaký to bublí, ne? No, dobrý, no, ok, no, super. To tak nepovedlo. Zlavel. Ježiši. To je tak namixovaný, kdyby nešpatně, ale dobře. Jako, možná to bylo vyprodej, tak ta budda. Nebych dal nic, já jsem to vyský. Kam jde? Tam je nedobej grunc. Ok. Hej, tak tohle asi konec jako výprodej nebude, to je takový drahý. A ok, jedna, ne dva. Dva. Jak zase tak jako ty vlasy, jako to musí dělat. Graufius. Proč to, co to je? Jako jo, to jako nevypadá špatně, dáme mu půlku. Jo, nemá to gris, než to je grill. Co to je, ty vole, nějaký frikček, vole, skoro. Ty vlasy jako, jo, dvojka říkám, tak. A co tak jako nevypadá, kam to zdou ty lidi? Jo, jdou do backroom snad. Co to je?
pravda, jako nechci říkat ani. Máme jedna, to je zase někdo jako někdo nelíbí. To bych nabixoval mě. Pon rok. Prostě názorný věc, že? Jo, tak mu taky dám půlku. Jak tam tomu Borkovi. Nebo Borek, kdo to byl? Borek stavitel. Já te božkám všechno spraví. A jdeme losovat. Tak, kolika dí jsme? A poslední, a bum. A jasně, jsme poslední. Jo, ale vyhrál můj favorit. Ten, prostě mixer, ten první. Tam je co namixoval. A jsou je poslední. O, ale jsem jako čtvrtý, jako to není to špatný místo, ale jako... Nevadí, jednou jsme to nedali. Lepší než nic. Máme 300 budů. No, máme nic. Žádný rank, to nevadí. A video je poslední, asi bychom si už ukončil video, že už někdo dochází jako... Místo paměti, zda říct. Jako samozřejmě, mohl by si koupit 1 terabyte, ale myslím, že toho nechci dát jako prachy. To byste musel odběr. Jako by se moje členství. Bych to mohl dovolit. Máme tady další hru. Co to bylo? Co tam proběhlo? Co to je? Nějaký párek? Máme zase Uptown. Města. Města. OK. Máme to zase to stejný. Co jako tak jako nelíbí, ale jako jo, uděláme to zase to znova. No zase by tam dala ti ty random věci. Tohle by šlo. Nevím, jako to bude divný. Proč mi vždycky akorát stojí vlas? Ježiši, to jsem to měl dobře. A i ty vlasy se nějaká líbějí. Vlastně žádný takový vlasy věc nelíbějí. Protože jsem klub, protože kovo se by to líbilo. Zraní od Ježiši. Jáme Číňanku. Jo, jáme Číňanku. Jste Číňana, vole, z toho vznikne. Jako v Praze vidíš jako sami Číňani skoro někdy. Spíš jako dost? Co bude jako tak jako Číňan? Tohle, jak Číňan. OK, tak jaký ty hadry? Že můj. No tak jdem teda po hadry. Chce podívat. Sakra, vypadám tak debilně. Ach jo. Co tak jako ty činy jako nosit? To jsou takový spíš jako turistický věci. To asi jako moc ne. Jako asi u nich by to asi tak jako hodně posadilo. No, tohle. Jsem tak prostě turista. Tohle jako tak jako Číny jako nosej, ale to je zase ty děcka. Tohle jako Číny jako nosej, to vím. Jako podobné věci. A nějaký ty šus by to chtělo. No to zase ne, to až moc palí. Ne, já mě, vyčkej. No, tak to zase tak moc ne. A hele, jo, máme hotovo. Máme Číňana na světě. Super. Ale teďka stačí jenom počkat. OK, jdeme na to lidi. Aha, teď mi jde. Oskoch stage, USA. Jsem se klikla zněla jak Číňan? Proč jsme se krát ve škole? Jo, počkejte, jdeme. Tak, zamávejte krásně a jdeme na to. Teď to jak neví... What the hell? Dobrý den. Proč to vypadá tak divně? Mě vysvětlo ten šik. Ach jo. Co to je? To je jak ten z anime skoro. Vododom. Nebo nevím, jestli se můžu vypavit, co to je. Zakrá krávy tu dáme jedna. Krávy, to je vyslovy, jak jsem teďka rozesmátej. Krávy, kreativita.
What the hell, co to je? What, co to je? Teď to vypadá tak strašně. Ela Robe Rocksková. Bože, tak jenom, what the hell? No. Pojď. Dáme dva. Nevypadá špatně po uličí, va. OK. Pon Rock. Proč to se takhle nepadá jak nějaká zpěvačka, what the hell? S bundou. Já z dobře jsem hlasoval, to je jedno. No. To je skoro tak cirkusu, tam s lepou pěstí. Zvíka tváří, jak kdyby to se tak pěstí. Dáme dva. Jars. To je jaký rokáč, ale rokovka. Random prostě hadry. No, narvaný. Kreativita jedna. Už natáčím 30 minut. Super Doris 10. Co to je? Na monstru. Protože jak se tak hlubuje. Nějaký drak skoro. Máme dvojku. A kdo vyhraje? Číňan? A nebo nějaká roková žena? Já myslím, že budu poslední. A? A dost. Tohle není možný. Musím hrát nějaký pouliční ty. Myslím, ach jo. Já jsem byl poslední. A dost lidi, to není možný. Tohle není normální. No nic se dím, smakuj toto videa. Pokud jsem toto videa nedělal, tak jako like, odber zvoneček. Díky předáš video, já jsem předáš skoro muziky, kdyby se nemá. Budu moc tady, jestli předáme členství, dáte follow na Instagram. A u dalšího videa zase někdy se uvidíme zase. Čau.